Práce z domova nabývá na stále větší popularitě. Přesto ale spousta lidí netuší, jak si takovou domácí pracovnu zařídit. Proto jsme si pro vás připravili několik tipů a rad, díky kterým budete během home office stejně produktivní jako v kanceláři. Než se zaměříme na samotný nábytek, je třeba vašemu pracovnímu koutku vyčlenit plnohodnotné místo. Nezáleží na tom, jestli máte k dispozici samostatný pokoj, nebo si pracovnu vytvoříte v obývacím pokoji či ložnici. Důležité je, abyste měli stálé místo, na kterém vás nebude nic rozptylovat. Poté, co si zvolíte vhodné prosvětlené prostory, přichází na řadu výběr nábytku. Židle a stůl tvoří klasickou dvojku, bez které to prostě nepůjde. Pokud plánujete pracovat z gauče nebo si na práci půjčíte jídelní židli, nejspíš vás za chvíli začnou bolet záda, krční páteř a vaše produktivita klesne. Zvolte proto kvalitní ergonomický nábytek. U pracovních stolů nejvíce záleží na výšce pracovní desky a na velikosti pracovní plochy. Při pohodlném a rovném sedu by úhel, který svírá vaše paže a předloktí, měl být ideálně 90 stupňů. Ideálním řešením jsou výškově stavitelné stoly, díky kterým si výšku nastavíte přesně podle vašich požadavků a během pracovního dne můžete vystřídat několik různých poloh. Při jeho nákupu se zaměřte na mechanismus polohování, rozsah zdvihu a nosnost. Zajímat byste se měli také o způsob uložení kabelů. Ty by vám neměly při práci překážet. Některé modely jsou vybaveny i zásuvkou, kanálem či elektrosvodem. Ke stolu neodmyslitelně patří pracovní židle. Abyste vybrali skutečně tu nejlepší, doporučujeme ji vždy vyzkoušet. Jen tak přesně zjistíte, zda vyhovuje vašim tělesným parametrům. Zaměřit byste se také měli na její funkce, jako jsou nastavení výšky sedu, nastavení hloubky sedáku a nastavení bederní opěrky. Dnešním standardem jsou i výškově stavitelné područky. Lepší modely pak disponují i područkami, se kterými lze pohybovat do šíře i do hloubky. Vámi vybraná židle by také měla podporovat dynamické sezení. Toho je nejčastěji dosaženo pomocí synchronní mechaniky, která při dlouhodobém sezení mění s polohou vašeho těla úhel mezi sedákem a opěrákem. Více informací o výběru židle jsme pro vás shrnuli v dalším videu. Odkaz najdete v pravém horním rohu. Pokud nepatříte k těm, kteří k práci potřebují jen počítač, měli byste mít po ruce alespoň nějaký úložný prostor. Prvním řešením je pořízení stolu s několika přihrádkami. Tento prostor oceníte na odložení předmětů úzce souvisejících s vaší prací, jako jsou psací potřeby či důležité dokumenty. Další nezbytnosti pak můžete uschovat do kontejneru. Na trhu najdete i uzamykatelné varianty na cennosti a důležité dokumenty. Aby se vám na stole nepovalovaly tužky, sešívačka či jiné drobnosti, sáhněte po stojánku na psací potřeby či organizéru. V poslední řadě je třeba zaměřit se na správné osvětlení. Nejlepší světlo je samozřejmě přirozené. Práci pozdě odpoledne nebo brzy ráno se ale většina z nás nevyhne. V takovém případě přichází na řadu umělé osvětlení. Vybrat byste si měli spíš menší lampičku, která nezabírá zbytečně moc místa na stole. Zdroj světla by neměl mířit do obličeje ani vytvářet ostrý stín. Stejně tak není dobré svítit do monitoru. Vytváří to nepříjemné odlesky, kvůli kterým uvidíte hůře na obrazovku. Potřebujete poradit s výběrem nábytku do vaší pracovny či do dalších místností? Navštivte náš showroom v pražském Karlíně, kde vám naši specialisté poskytnou informace, katalogy i vzorky materiálů. Allax. Děláme bydlení hezčí. Už 30 let.